Když si to auto vybouchne, to zabije i nás, vole. Jdem do píči odsad. Smrad. A on tam furt stojí, ne, za tím autem žalud. Zajímalo se, jak dlouho přijedou. Ty vole, čum to chytá čím dál víc. A to auto vedle toho taky v píči. Musí mít ale radost, Tejpek, ty vole. By mohla blásnout nádrže, aspoň pořádná explosion. A mi pak pošleš to video. Škoda, že jsem to nahrál od začátku, ale radši jsem ujížděl se svým autem, vole. Tam vedle něj parkujeme a najednou Dobrý puch, mohořej kola, ne? Nebo co to je, ty vole? Jasný, vole. A úplně tu jo. No, jsem myslel, že tam někdo byl nějaký plamenomet zapálil. A teď... A oni zavolali hasiče, ne? Čím to zas chytlo? Čum běží s dalším. To je moc, hej. Já už se bojím tady nechávat auto, co když mi ho někdo zapálí. Víš, on to hasí a mu to nechce vůbec tyhle no. Před to, ne? A měli by otevřít tu, ne? Kapotu. Teď to jde spod té kapoty. Víš, jak bude ta kapota, vole, úplně to. Jo, no. A furt, ty vole. Přijedou aspoň. To si čí ten hasič. Neděbil, koukej, Co si děláš, prdel? On natáhne hadici, ty vole. To je debil. To si děláš prdel. Píčo, tak to je akce. Ještě jsem dneska šel do školy, vole. Jsem chtěl jít do práce. Mazec. Hej, to je ještě se ten Fůj, taková špinavá voda. To hasí benzínem, ne?